Takže tady se zase ke mně dostal další havarovaný stroj, tentokrát je to Phantom 3 Advance. A v podstatě majitel mi ho donesl tady v tomto rozloženém stavu, kdy když jsem si to zjedně prohlédl, údajně teda do toho jakoby se údajně dostal sám, takže vůbec nevím, kde má šroubky od toho krytu, nicméně ty jsou naštěstí náhradní v tom balení od té kvadrakoptéry, od toho trupu. Ovšem zjistil jsem, že chybí tady v zadní části šroubky od motoru a ty doufám, že mám náhradní někde v mých starých zásobách. Když jsem potom dron otevřel, tak než jsem ho samozřejmě zkusil zapojit, tak všechno se tvářilo normálně, jenže při startu motoru to hlásilo chybu regulátoru. A samozřejmě pokud po restartu ten problém neodezní, tak se má kontaktovat servisní středisko DJI a je problém někde jinde. No, takže když jsem potom sundal ten kryt, pán tvrdil, že nebyl ten stroj padený, nebo... ale tady je to samozřejmě promáčklé. No a tím pádem už dostala pravděpodobně ráz řídící deska a bylo to z velké výšky. Protože když se teďka podíváte, tak ta celá deska je uvolněná a je zcela upadená od toho bateriového prostoru, na kterým to má být vlastně posazený. Jo? Tím pádem podle mě někde zase tady některá součástka dostala poněkud větší ránu, že v té chvíli vlastně přestaly fungovat regulátory. Protože ty jsou zde, v těchto čtyřech místech, a nejsou vyměnitelné, jsou součástí toho složitého systému. Ano? No, takže v podstatě nezbylo nic jiného, když se mají procházet ty fóra, tak koupit novou řídící centrální jednotku, která naštěstí stála do 5000 korun. Pak jsem koupil celý nový plastový trup, ten teďka mám tam za rohem. A musel jsem koupit tu řídící jednotku centrální, kterou vidíte tady. A na ní budu muset připájet motory a také samozřejmě diodová osvětlení. To ostatní se samozřejmě potom už do toho zapojí. Jsou na to připravené pájecí plošky. A musel jsem koupit i kompas, protože předtím se to zdálo být v pořádku, ale když jsem na tomto stroji udělal downgrade s tím, že udělám zpátky upgrade na nejnovější verzi a tím třeba ten problém s motory odstraním, tak už mě aktualizace za prvé nešla a za druhý najednou mě to začalo hlásit silný elektromagnetický rušení zde, kde tady kalibruju dva moje fantomy, včetně Traxase, a nikdy žádný problém nebyl, takže už je to druhý případ, kdy po nárazu odešel i kompas. Takže kompas stál nějakých 449 korun, řídící deska nějakých 4950. No a potom jsem koupil ještě i ten bateriový kryt za 99 korun, ale teď je novinka a to vydržte, za chvilku se vrátím. Tak, když se teďka podíváte, tak dřív ten plastový trub byl jenom z horní, spodní část, ale teď si všimněte, že součástí tého spodního krytu jsou už namontované ledky, včetně kabelů, takže jenom přimontovat. A je tam i ten bateriový prostor, na kterém drží ta centrální řídící deska na těch gumových podložkách. A pak jsou tady samozřejmě vevnitř sada šroubků. Pochybuju, že tam teda budou na motory, ale možná budu mít to štěstí. Každopádně mám někde ve svých zásobách. Takže a navíc jsou tu i kabely už připravené, ty, co vedou ke gimbalu, což je změna a kdybych to tušil, tak jsem ušetřil pánovi 99 korun, ale ten díl se vždycky nějakým způsobem zhodnotí nebo člověk nikdy neví, kdy ho bude potřebovat.
Takže to mě překvapilo, co jsem nečekal. A ono to tak trošku aj ulehčí tu práci, protože z toho starého krytu nebudu muset tady ty světýlka odělávat, už to tam, jenom je prostě napájím správně na tu řídící desku. Takže nejdůležitější bude to pájení, protože to je vždycky obtížné a já mám opravdu mikropájku jako s tenkým hrotem, ale přece jenom se to daleko, daleko blíží nebo vzdaluje od SMD pájek, které jsou k tomu přímo přizpůsobené. Naštěstí tady ty kontakty jsou poměrně velké, jsou daleko od sebe, takže tady ten problém jako nějakého porušení kontaktu nehrozí. No takže já teďka vlastně už bateriový prostor nepotřebuji, dávám bokem a můžeme začít přeskládávat s tím, že tedy tady hnedka z té horní části můžu bez problémů oddělat GPS. Okamžitě ho namontuju tady do toho nového krytu a tím pádem toto je taková ta nejjednodušší část. Jo? Tak se za chvilku podíváme zblízka, jak to dělám, ale bude to jenom opravdu krátká ukázka, protože už jsem to dělal po několikáté. Pak si ukážeme to pájení, no a potom, jak jsme to zprovoznili a zda všechny problémy byly odstraněny. No, takže tady pod krytem, pod tím starým, musíte povolit čtyři malé šroubky s křížovou hlavou a jakmile je oděláte, tak celý ten modul přestěhujete do nového horního trupu. To uvidíte za chvíli. Tak, GPS přijímač je úspěšně přehozen ze starého do nového krytu a my můžeme svrhnout na přeskládávání této části, to znamená demontáž motorů, řídící desky, gimbalu a tak dále a tak dále. Tak právě jsem demontoval gimbal, který se odpojil pouze od těchto dvou kabelů, opět jeden spojený s optikou a s kamerou. Ten druhý je na napájení, teď se musí udělat ten středový kříž. Jinak jsem zjistil, že sice tam byly dány čtyři plastové pojistky, ale všechny čtyři části toho gimbalu byly vyskočeny z těch gumiček, takže nevím, jestli se v tom původním servisu, kde to pán dával, někde prý na Jugoslávskou, už to nějak hrabali nebo co, ale nicméně to byla další věc, nebo to byl takový náraz, že to skutečně se z toho naštěstí vyháklo a zůstalo to na těch plastových pojistkách. Takže gimbal máme, dáme ho bokem, ať se mu něco nestane a pokračujeme jednak tím křížem a jednak tady tou optikou, pod kterou jsou i anténní konektory, takže už budu muset vydělat i antény tady z těch podvozkových nohou. Když vycvakáváme tady ty anténní konektory, tak musíme velice opatrně, aby jsme v nich neudělali zářezy, začínáme od zvrchu, to znamená odsaď, a postupně je vycvakáváme opatrně tak, aby nám potom takhle krásně ta anténa vypadla a pak už jenom budeme protahovat tady přes tu spodní část, jak vidíte. Tam je ještě samozřejmě teďka záslepka a musí se to celý protáhnout ještě vlastně přes tělo. Jo, což není žádná legrace. A tam, kde je kompas, tak tam potom je ta demontáž té antény ještě, no ne, složitější, ale musí se začít z druhé strany. No a za malou chvilku už půjdeme na tu optiku. Tak, jak vidíte, tak v této chvíli všechny anténní části mám mimo podvozek a budu muset demontovat i kompas, který potom vlastně protáhnu k té základní řídící jednotce a tam ho zapojím. Takže teďka jdeme demontovat kompas. Tady se povolí pouze ty dva šroubky, on je tam potom zasilikovaný, ale jde krásně vydělat. Tak, a tady vidíte, že teďka oddělávám optický senzor. A ten je tady z druhé strany opět chycen základní desce, kde jsou vlastně vysílačové moduly a pro toho odsaď budu muset opatrně odpojit. Tak, optiku mám pryč, můžu dát bokem. A toto je celý kompletní vysílačový modul. Tady ten kabel k tomu můžu nechat, to není žádný problém.
A teďka ještě potřebuju křížový šroubovák tenký a tady povolit 4 šrouby. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý a celý ten modul, včetně antén, se pak už dá vydělat. Ale ještě předtím, než to udělám, tak musím jít z druhé strany, oddělat záslepky, že to bude vidět líp na tom videu, tady, ano, oddělat záslepky, abych to v podstatě mohl protáhnout ven a dostat to tak mimo tady to centrální tělo. Když budete dále pokračovat, tak musíte ze základní desky vypojit všechny kontakty, včetně USB, GPS, gimbalu, video a dalších parametrů, abyste to potom mohli v podstatě jednoduše vytáhat. Tak a teďka z té staré řídící desky musím odpájet regulátory, osvětlení, centrální napájení. To znamená 4 místa a jedno to nejdůležitější. To pájení dělám tady tou pájkou s tím tenkým hrotem. V tomto případě by to neměl být problém, ale na mikrospoje to prostě použitelné dost dobře není. Takže jsem odpájil všechny konektory a deska, jak vidíte, mimo šásko. Teď už jenom vyměnit bateriový prostor, přeskládat motory a můžeme pájet zpátky. Takže desku máme přepájenou, já už to teďka mám vlastně kompletně složený. Gimbal na svém správném místě, včetně optiky. Všecko přichystáno k testu ostrému, zda to bude fungovat, mám zapojenou i GPSku. Takže já si teďka tady takhle probudím telefon. Pojď. Zapínám vysílačku. A zapínám drona. Tak, tady vypadá všechno v pořádku. Tak, tady už máme Phantom 3 Advance, tak jdeme do kamery. Film je poslední, obraz jede. Gimbaluje. Zkusíme start motoru. Takže motory jedou. A teoreticky bychom ještě mohli zkusit kalibraci kompasu, ale to si myslím, že bude v pořádku. No, nevím, jak se mi to teďka podaří, ale zkusíme to. Takže jedeme takto. Takto. Obávám se za horší kameru, ale prostě bojuju. Tak a kalibrace kompasu proběhla v pořádku. No a samozřejmě nám bliká optika. Takže tento P3A jsem opravil, vyměnil desku, vyměnil kompas a je v podstatě plně funkční. Takže teď už jenom složím do podoby tak, jak má být. A můžu ho předat majiteli.